Když se řekne krypto, co si asi tak většina lidí představí? No, digitální peníze, že jo? Ale co kdybychom si řekli, že jedna z největších kryptoměn je ve skutečnosti něco mnohem víc? Že je to spíš takový globální, decentralizovaný počítač, na kterém může úplně kdokoliv stavět? Tak jo, pojďme se na to podívat zblízka. A tady to právě začíná být zajímavé. Tohle je ten základní rozdíl. Na jedné straně máme Bitcoin, ten byl od začátku myšlený hlavně jako takové digitální zlato nebo prostě peníze. Ale Ethereum, to je úplně jiný příběh. To bylo od samého začátku budované s mnohem širší vizí, jako světový počítač, platforma pro aplikace budoucnosti. To nejdůležitější je, že Ethereum není jen nějaká měna, ale je to programovatelná platforma. Takže, co to teda je? Ethereum je decentralizovaný blockchain. To znamená, že ho nekontroluje žádná jedna firma, žádná vláda, prostě nikdo. Ale to, co ho doopravdy odlišuje, je ta funkcionalita chytrých kontraktů. Právě díky nim může fungovat jako ten, světový počítač, na kterém můžou vývojáři spouštět kód a stavět nejrůznější aplikace. A teď jsme u jádra pudla. Jaký software vlastně na tomhle světovém počítači běží? Odpovědí jsou právě chytré kontrakty. Představte si chytrý kontrakt jako program, který se sám od sebe spustí, když se splní nějaké předem dané podmínky. Je to taková digitální dohoda, jejíž pravidla jsou napsaná přímo v kódu a nikdo je nemůže dodatečně změnit. A to nejlepší, k jejímu splnění nepotřebujete žádného prostředníka, žádnou banku, žádného právníka. Všechno proběhne automaticky a naprosto transparentně. Přesně tak. To je ta klíčová myšlenka. Je to prostě kód, který automaticky vynucuje pravidla. Bez debat, bez zdržování, jen čistá, neměnná logika programu. Pojďme si to ukázat na úplně jednoduchém příkladu. Třeba prodej lístku na koncert. Kupující pošle peníze, ale ne přímo prodávajícímu, nýbrž do toho chytrého kontraktu. Ten je bezpečně drží jako v takovém digitálním trezoru. A v den koncertu, bum, kontrakt automaticky pošle vstupenku kupujícímu a peníze prodávajícímu. Nikdo se nemusí bát, že ho ten druhý podvede. Všechno jistý kód. Jednoduché, efektivní a hlavně bezpečné. No a právě díky těmhle chytrým kontraktům na Ethereu vyrostl úplně celý ekosystém aplikací. Pojďme se mrknout, co všechno na tomhle světovém počítači vlastně frčí. Na Ethereu běží takzvané dApps, což jsou decentralizované aplikace. Známe je třeba z oblasti DeFi, decentralizovaných financí, kde si lidé můžou půjčovat nebo investovat bez bank, nebo z oblastí NFT, nezaměnitelných tokenů, které představují vlastnictví třeba digitálního umění. A to je, věřte mi, jenom špička ledovce. Jasně, provozovat programy na takovém světovém počítači samozřejmě něco stojí. Není to zadarmo. A to nás přivádí k poplatkům a k jednomu naprosto klíčovému vylepšení celé sítě. Každá jedna operace na síti Ethereum spotřebovává nějaký výpočetní výkon a za ten se platí takzvaný gas fee, neboli poplatek za plyn. Problém byl v tom, že když chtělo síť používat strašně moc lidí najednou, tyhle poplatky vylétly do absurdních výšin. Síť se prostě ucpávala a bylo to drahé. Řešením tohoto problému se škálovatelností a hlavně taky obrovskou energetickou náročností byl masivní a fakt dlouho očekávaný upgrade sítě, který dostal jméno The Merge. A v čem byl ten přechod tak zásadní? Ten původní systém, Proof of Work, vyžadoval šílené množství energie, protože takzvaní těžaři museli řešit složité matematické hádanky. Ale ten nový systém, Proof of Stake, funguje úplně jinak. Tady takzvaní validátoři uzamknou svoje mince jako záruku a tím zabezpečují síť. A výsledek? Je to o víc než 99% energeticky úspornější. To je fakt neuvěřitelný skok. Díky tomuhle se Ethereum stalo daleko udržitelnější a prostě připravenější na budoucnost. A to nás přivádí k úplně závěrečné myšlence. Takže, jestli si z tohohle celého odníst jednu věc, tak je to tahle. Ethereum není jenom měna, za kterou se nakupuje. Je to především základní vrstva. Platforma, na které můžou vznikat úplně nové technologie, aplikace a celé digitální ekonomiky. A to nás nechává s takovou finální otázkou. Když teď máme k dispozici globální, nezastavitelný a pro všechny otevřený počítač, jaké programy a aplikace na něm poběží příště? Ty možnosti jsou vlastně skoro nekonečné.